Potřebuju vaší pomoc. Mám šanci stát se tím nejmladším youtuberem v Česku, který získá 1 milion odběratelů. Ale je tady jeden problém. Zatím nejmladší youtuber, který v Česku dosáhl 1 milionu odběratelů, byl Ment, a to ve svých 20 letech ke konci roku 2017. No, mně je momentálně 19 let, mám 746 tisíc odběratelů a podle profesionálních předpovědí na stránce Social Blade bych měl dosáhnout 1 milionu odběratelů, až když mi bude 21. Což je pořád hodně dobrý a hodně brzo, ale je to už pozdě na to, abych překonal rekord. Ovšem dobrá zpráva je, že za poslední měsíc jsem získal hodně odběratelů a vypadá to hodně dobře, ale pořád to zřejmě stačit nebude. Takže pokud chcete být součástí historie a pomoct mi překonat ten rekord, tak neváhejte a dejte odběr. Podívejte se tamhle dolů, jestli tam je červený tlačítko odebírat, pokud jo, tak na něj klikněte, budu za to vážně moc rád. A pokud tenhle rekord nepřekonáme, což je asi nemožný, tak ho můžeme aspoň dorovnat. Dejte odběr!